Jak se žije s handicapem? Muzeum Hlučínska na tuto otázku odpovědělo interaktivní výstavou, jejíž vernisáž v prostorách zámku přivítala mnoho občanů. Muzeum Hlučínska dnes otevřelo svou další výstavu, která se nazývá Jak se žije s handicapem, aneb poznat znamená porozumět. Autorem této výstavy je Dětské muzeum při Moravském zemském muzeu v Brně. Návštěvníci měli jedinečnou možnost vyzkoušet si, jak vnímají svět okolo nás spoluobčané s postižením. Spoustu dalších věcí, které na této výstavě návštěvník může vidět, ať už se jedná o nejrůznější kompenzační pomůcky nebo výpočetní techniku pro handicapované, tak jsme museli vlastně těmito věcmi tu výstavu dotvořit. Dětské hry pro nevidomé, různé kompenzační pomůcky, pohyb pomocí invalidního vozíku a mnoho dalších aktivit si mohli všichni vyzkoušet přímo na místě. Nám se moc líbí to, že tato výstava, kromě toho, že právě ukazuje ty kompenzační pomůcky, které handicapovaní potřebují pro svůj každodenní život, tak taky je doplněna spoustou nám známých her pro děti a mládež, které ovšem samozřejmě jsou přizpůsobeny podmínkám právě handicapovaných. Na panelech se představovaly konkrétní ženy a muži a jejich pohnuté životní osudy. Emotivní texty doplňovaly fotografie. Celá tato výstava je vlastně takový interaktivní projekt pro zdravé lidi, aby si uvědomili, s čím vším se handicapovaní musí potýkat, co všechno musí zvládnout navzdory svému osudu. No a celkově má tato výstava tři oblasti. První oblast je věnovaná nevidomým, druhá neslyšícím a třetí pohybově postiženým. Jako při každé vernisáži zazněla hudba, tentokrát v podání obdivuhodných interpretů. Této zajímavé, ale velmi poučné akce se zúčastnil i starosta města Hlučína. Není to samozřejmě žádná veselá výstava, ale podle mě je to výstava hodně potřebná, protože nám zdravým nebo relativně zdravým ukazuje to, s jakýma těžkostma se potýkají ti, kteří mají nějaký handicap, ať už vrozený, anebo získaný třeba po nějaké autonehodě. A já všem těm, kteří musí takovýmto způsobem se protloukat životem a probíjet tím životem, prostě patří jim můj velký obdiv, protože žít s nějakým handicapem je určitě hodně, hodně náročné v dnešní době. A my zdraví bychom si měli uvědomit, jaké štěstí máme to, že jsme zdraví, a měli bychom si uvědomit taky, že bychom těm handicapovaným měli i pomáhat. A to třeba jenom tím, že třeba tím autem trošku přibrzdíme, ať by mohl někdo projít přes cestu v klidu, bez obav a nebo jinýma činnostma. Výstava potrvá několik týdnů. Výstavu máme pro veřejnost otevřenou do 22. listopadu. V bezprostřední blízkosti všech vystavených pomůcek si všichni přítomní uvědomovali, jak je zdraví vzácný dar. Z Hlučína Radana Doležilová.